Čau, já jsem Kisinka a dneska jsem si pro vás připravil další video a dneska z Fortniteu a dneska to bude live event, takže snad se vám to bude líbit, takže a držte si klobouky a držte si knírky a za chvilku se uvidíme. Jak ještě můžete vidět, tak vzadu je ten, jak se jmenuje ten live event, já to zapomněl. Takže uvidíme, jak to bude. Jen bych chtěl vám říct, že samozřejmě to bude určitě tak, že asi to nejspíš prvně nechám a potom vám něco o tom řeknu, jak se mi to líbilo a tak. Protože nevím, jestli by to bylo slyšet, tak pro jistotu, abych to neskazil. Tak jasně, samozřejmě, chápete. Takže je to můj podruhý live event z Fortniteu. Já jsem měl ten live event s Marshmallownem, ale to byla strašná náhoda, když jsem byl mýho kamaráda, který má ten nadopaný komp, jo, jako sakra. A on to jako ani nehrál, jo, on to ani neuměl nic, neznal to, protože on to nebavilo. Já jsem si to chtěl jen tak zahrát a on tam byl zrovna live event Marshmallowna a hodně se mi to líbilo. Ale tohle si myslím, že bude mnohem lepší než Marshmallown. Tohle bude něco i z Marvel. Takže hodně mě to zajímá a uvidíme, jaký to bude. Já se na to těším jako blázen. A co se děje? Haló? Protne mě to? Já se bojím, že ne. A to by mělo jít, ne? Samozřejmě možná, že celý live event bohužel nestihnem, jo? Ale nedá se nic dělat. A tak co se děje? Haló? No, mně se to za 30 minut vypne. Už tady není ten vykřičník. Počkat, Jára? Už běží, ale dělej kam, protože já už jsem tam, ale nefunguje asi stream. Možná za chvíli bude fungovat, ale mě běží prostě, ale nezobrazuje se na Twitch a jsou přetížený server. A tak už čau. No jasně, ale já jsem tady pořád tady, jako čekám tady na spawnu. A už tu nic neukazuje, já tu čekám a nevím, co mám dělat. Proboha, ne, snad jsem se napojil do toho live eventu. On prý, že už běží. Ale kde má běžet ten live event? Cože? OK. Tak tohle je šílený. Tak tohle neuvěřitelné. Co se tu děje? OK. Tohle je hustý. Tohle je opravdu hustý. Co se tu děje? Ty krás. Jakhle máme. Já nic nedržím. To je já sama. You are.
Zkazíš to. Oh my god. Koukej, tam se něco děje. Co se tu děje? Emergency. Okay, so I took the liberty of tinkering with your reality a bit. It's really no big deal. You can thank me later. I hacked your time loop thingy. Made a few billion battle bus clones, and then turned them all into very powerful bombs. We need to get Galactus to eat as many buses as possible before he's done with the zero point. If everything goes right, it'll open a portal and send him back where he came from. Hey, look, attack drones. Cute. You know, I was hoping we'd have an excuse to try out the battle bus's laser cannons. Give them a try. Oh my god. Já to ovládám. To je hustý. Já to ovládám. My máme zničit tyhle ty drony. Tyhle ty od toho Galactus. To je hustý. To je hustý. Rychle zničit všechny, rychle. Bum. To je neuvěřitelný. To je prostě šílený. Rychle. Musíme zničit asi hádám úplně všechny. Ten my ovládáme live event, vlastně se řekne. Wow, that is really beautiful. Also really bad. Teď už nemůžu. Tak 3D. To já. Jasně, to můžu ovládat nahoru a dolů. Jsem právě nevěděl. Takhle. Ano. OK. Wolverine,
Tam byl turist. Oh, AMG. Tak to jo. Je v cucu. Ale je to možný. Takže zachránil svět. Zabili kaktuse. Lol, takový. To je dobrý. Budík zvoní. Co se stalo? Connecting. No to snad ne. Ale tak tohle není možný. Co se to děje? Ne. No to snad ne. Ne, leftne nás to. A? Jsme tu? To by... Continued. In ale tak si dělaj srandu. Tak mě to pak connectingovalo, vůbec jsem nechápal, co se stalo. A jakože tohle, jakože začne season 5 jako... Počká. Aha. Takže to bylo všechno. Za 7 hodin nebo za kolik? Za 7 hodin teda by byl konec. Teda by začala season 5 a my jsme viděli jenom tohleto. Bylo to hrozně krátký, ale tak samozřejmě tyhle live eventy jsou krátký. A já myslím, že to je půl hodiny, hodina víc. Ale tak asi ne. Takže konuvám to takto. Jako bylo to hustý. Jako bylo to fakt hustý. Já jsem to nečekal. Já jsem nečekal, že budeme ovládat ten bas. Budeme ničit ty drony, nebo co to jsou, toho Galactuse. Ale bylo to hustý, jako jo. Nejvíce mi líbily ty efekty. Potom jak jsme jako třeba jezdili tím autobusem a potom jak byl ten příběh, nebo jak tam lítali ty autobusy do té pusy, nebo jak tam přišel Wolverine a Stark, to byl taky jako fakt dobrý. Bylo to hustý. Ale nakonec mě naštvalo to, jak mi to tam connectingovalo, když tam byl ten vlastně no skin a pak už nevím, co bylo dál. Že to je smůla, nedá se nic dělat, ale tak dá se nic dělat, ne? Takže snad se vám tohle líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, odběr, sdílení tohoto videa a určitě napište nějaký komentář. Takže čau!